Vítám vás na dalším kroku na cestě z deprese, ve kterém se vás pokusím přesvědčit, že je opravdu dobrý přijmout svoji zranitelnost. V tomhle videu jsem použil dokonavý vid přijmout zranitelnost, když to v tom předchozím videu o strachu, na který navazuji, jsem použil nedokonavý vid přijímat. Jo? To je ve shodě s mojí zkušeností, že strach nelze přijmout jednou provždy definitivně. Když přijmu strach, jak nejlépe umím, tak se mi to v tu chvíli podaří a příště se vrátí a bude jinak hnusný a musím ho přijímat znova. To je nekončící proces, proto tam mám použitou tu mluvnickou formu přijímat. Jo? Kdežto zranitelnost, pokud ji člověk přijme pořádně, stačí přijmout jednou a pak už je navždy přijata. To je moje hluboká zkušenost. Čeho se člověk bojí nejvíc? Navazuju na to předchozí video o strachu. Člověk se nejvíc bojí utrpení. Každý člověk se bojí utrpení. A já jsem se ho bál strašně. Celý život jsem se ho bál úplně příšerně. Jo, protože mám dojem, že prostě moje dětství bylo plné utrpení. A moje dospívání bylo plné utrpení a můj střední věk byl plný utrpení. A já jsem hrozně nenáviděl svoji zranitelnost, skrze kterou na mě to utrpení může a skrze kterou se toho utrpení bojím. A celý život jsem hledal nějaký způsob, jak se proti tomu obrnit, jak se zabezpečit, jak prostě zvýšit svoji odolnost, pokud možno až do absolutní odolnosti, abych vydržel úplně všechno. No a do toho mi jako se hodila yoga, která slibuje, že když člověk dosáhne osvícení, tak to znamená úplný konec utrpení. No tak to jsem strašně potřeboval a dlouhý roky jsem na tom usilovně makal. Jo? Myslím si, že jsem na tom makal usilovněji, než je obvyklé, ale výsledky tomu nikdy neodpovídaly, protože ničeho, kvůli čemu jsem do té jogy šel, jsem nedosáhl ani nepatrně. Jo? Tím jako neříkám, že toho nejde dosáhnout. Já si vzpomínám na video, kde se upaluje buddhistický mnich, prostě zasedne na veřejném prostranství do lotosu, poleje se hořlavinou, zapálí se a bez hlesu a bez pohnutí hoří. A pak se svalí na zem, protože je mrtvej. Jo? Takže myslím si, že to jako jde, když se tomu zasvětí celý život. Z mého pohledu zasvětit život něčemu takovému je promrhání života. Jo? Celý život strávit výcvikem k tomu, aby se člověk dokázal bez hlesu upálit, mně nepřipadá dobrý způsob, jak s tím životem naložit. Jo? Já bych to býval jako chtěl, ale mně se to prostě nepovedlo. To, že jsem včera mluvil o tom, jak umím přijímat strach, neznamená, že ho mám zmáknutý. Vůbec ne. Jo? Já mám teďka takový hezký období, žije se mi pohodlně a bezpečně, takže toho strachu mám méně, než jsem měl kdykoliv. A tenhle ten strach zvládám přijímat levou zadní. Ale velice přesně dokážu odhadnout limit svůj, přes který, když ten strach přeleze, tak mě to prostě zlomí. Jo? Tak to prostě nedám, tak to nepřijmu a půjdu po vývrce do prdele. Jo? Prostě dovedu si představit, že na mučidlech prozradím i to, co nevím a budu udávat a budu prostě spolupracovat a zrazovat. Prostě vím, že mám nějaký limity a tohle je zranitelnost. Jo? A to není příjemný pomyšlení. Prostě být si vědom toho, že existuje velice snadno představitelná míra utrpení, kterou už nezvládnu a která mě zlomí a která mě zničí a třeba ze mě udělá lidskou zrůdu. Já jsem si toho vědom. Ale tohle je tak nepříjemný si uvědomovat, že většina lidí se snaží tyhle limity mít vytěsněný. Jo? A takže teď mluvím o lidech, kteří mají vytěsněnou svoji vlastní zranitelnost. Jo? Speciálně jsem takový lidi poznal mezi jogíny, kteří mají pocit, že už jsou to absolutno a tím pádem jsou nezranitelní. A taky jsem je poznal mezi křesťany, konkrétně letničními evangelíky, kteří mají zase jistotu, že tím, že uvěřili v Ježíše, tak jejich duše je definitivně spasená. Takže oni jsou za vodou, oni jsou jako nezranitelní. Jo? A moje zkušenost s těmito lidmi je velice tristní. Prostě tento
způsob vytěsnění vědomí vlastní zranitelnosti je něco jako rakovina lidskosti. Jo? Člověk, který má vytěsněnou vlastní zranitelnost, tak není schopen vnímat zranitelnost druhých a zraňuje je, kudy chodí. Vůbec si toho není vědom a pokud si toho je vědom, tak prostě ze své nadřazenosti to připisuje tomu, že oni jsou prostě takový slabý a nevyvinutý na rozdíl od něj, který je nezranitelný. Jednou z takových soft technik vytěsnění zranitelnosti je víra, že Bůh nenakládá někomu víc, než kolik on dokáže unést. Já na tohle mám přímo video, kde se s tím vypořádávám. Tady se s tím hodlám vypořádat třema větama. To je absolutní hovadina. Jako někdo, kdo tvrdí takovouhle kravinu, si myslí, že všichni ti, kteří prostě v nejstrašlivějším utrpení, těm miliony lidí, kteří umřeli v koncentráku, v utrpení, který si ani nedokážeme představit, všichni na to byli připraveni. Jak je to možný, jakože, že Bůh jim nadělil takovouhle traumatizující, strašlivou finální zkušenost? Fakt si někdo myslí, že všichni na to byli připraveni? Já rozhodně ne. Jo? Takže i víra, takováhle víra a naděje, že Bůh nikomu nenaloží víc, než unese, je forma vytěsnění vlastní zranitelnosti, neboť to není pravda. Jo? Z mého pohledu to není pravda také proto, protože člověka je potřeba občas zlomit. Jo? A když je potřeba člověka zlomit, no tak mu Bůh naloží víc, než unese, to znamená praskne, jo? Zlomí ho to. Já jsem zažil takový prasknutí, když jsem měl deprese, který mě prostě, jsem, něco ve mně prasklo, zlomilo mě to. Zlomilo to moji víru v duchovní cesty. Zlomilo to moji víru v autority. Jo? Zlomilo to moji víru v ty hračky, které jsem do té doby tak vášnivě se jim oddával v naději, že mě pomůžou žít lepší život. Prostě tohle prasklo a já jsem všechny ty hračky a všechnu tu víru prostě s pocitem naprostého debaklu životního musel spláchnout do hajzlu, protože mi došlo, jak jsou bezcenný. Takhle vypadalo to zlomení. Jo? A zpětně to hodnotím velice vysoce, prostě bez tohohle zlomení bych nemohl takhle terapeutovat a nemohl bych takhle rozumět životu, protože bych pořád tam měl nacpaný ty svoje koncepty, který jsem miloval a který tam má nacpaných spousta lidí a skrze ty koncepty jsem všecko hodnotil. To znamená, já bych nebyl schopen vnímat, jak to je doopravdy, protože bych všecko cedil přes ty koncepty, který zpětně hodnotím jako naprosto nesmyslný. Jo? Takže to, že mi Bůh naložil víc, než jsem unesl, že prostě mě to zlomilo, bylo pro mě velký dobrodění. A od toho vede nějaká úvaha k tomu, že prostě proto jsme taky zranitelní, aby jsme byli takhle jako dosažitelní k nějakým opravdovým změnám. Vědomí vlastní zranitelnosti patří k lidskosti neodmyslitelně. Tím, že jsme lidé a žijeme tady v pozemském světě, tak jsme principiálně zranitelní a když už nijak jinak, tak prostě tím, že jsme smrtelní. Prostě jednou nás to tady zabije, jednou umřem. Jo? A i předtím nás to může zlomit. Vědomí vlastní zranitelnosti patří k lidskosti. A člověk, který je si vědom vlastní zranitelnosti, no tak si je přirozeně vědom i zranitelnosti druhých. To znamená, že je přirozeně ohleduplnější. Jo? Přirozeně se nenadřazuje, protože vnímá, že my všichni zranitelní lidé jsme tady na jedné lodi. Všichni jsme tady na jedné lodi. Všichni umřem a všichni můžeme být kdykoliv rozlámáni nesnesitelným utrpením. Jo? A tohle mi pomáhá být terapeutem, který dokáže vnímat potíže klientů s úctou a s respektem. A to mi pomáhá být dobrým terapeutem. Tohle vědomí vlastní citlivosti a zranitelnosti mě pomáhá být si dobře vědom zranitelnosti svých klientů a zacházet s nima s úctou a pomáhat jim, protože já jsem se s tou svojí zranitelností naučil zacházet, tak jim pomáhat, aby se s tím naučili zacházet taky. Jo? Ještě znova připomenu, celý život jsem se snažil
být nezranitelný. Strašně traumaticky mi na tom záleželo. Hrozně jsem se v tom mydlil, jak mi to prostě nešlo. Přišlo mi to, že to je základní cíl, který ho musím dosáhnout. Jo? A pak se pamatuju, jak v nějakém hlubokém nočním zoufalství, o tom už jsem tady možná někde mluvil, prostě se mi najednou rozjela taková fantazie, když budu v terénu a pojede proti mě tank a bude mě chtít přejet, no tak kdybych byl sebe úžasnější kulturista, kdybych byl namakaný jako já nevím kdo, jo, jako Chuck Norris, a kdybych prostě vládl já nevím jakýma silama, samozřejmě, že bych chtěl vzít ten tank a mrštit ho proti protivníkům, ale to prostě ne, to jako vím, že to nejde, tak prostě tam mi došlo, že ten tank mě prostě rozjezdí na sračku bez ohledu na to, jak jsem připraven nebo nepřipraven. Jo. Jinými slovy, existuje vždycky utrpení, který mě rozjezdí na sračku bez ohledu na to, jestli jsem připraven nebo nepřipraven. Jo. A tehdy mi začalo pomalu docházet, že bych to měl přijmout. Tudle zranitelnost. A pak mi to trvalo ještě hrozně dlouhý roky. Jo? Ale teďka, jak driluju už docela dlouho a pravidelně a usilovně přijetí, tak se mi, domnívám se, podařilo svoji vlastní zranitelnost, tudle zranitelnost, tudle neschopnost čelit příliš velkému utrpení, tudle snadnou rozlámatelnost svojí a svojí smrtelnost. Myslím, že se mi to podařilo úplně přijmout. Úplně. A vypadá to, že jako na furt. Jo? Že se to jednou podařilo a od té doby to mám přijatý. To znamená, smířil jsem se se svojí zranitelností, se svojí přecitlivělostí, se svojí smrtelností. Domnívám se, že docela dost, jo? Možná úplně. A tohle mě vneslo do života jako překvapivý velký množství míru a takového klidu. Jo, tohle způsobilo, že jsem vzdal ty svoje předchozí celoživotní neurotické pokusy stát se nezranitelným a vševydržícím, že jsem je prostě vzdal, protože mi došlo, že to je zbytečný, že to nejde, že to je prostě falešná naděje, tak jsem se jí úplně pustil a zůstávám zcela zranitelný, jsem si toho vědom neustále a mám v tom mír, protože to je pravda. To, že jsem zranitelný, je pravda. To, že jsem smrtelný, je pravda. To, že vy jste zranitelný, je pravda. A to, že jste smrtelný, je pravda. Tak já vám doporučuji na tom máknout, abyste svoji zranitelnost úplně přijali. Jo? Člověk, který si je vědom svojí zranitelnosti a má ji přijatou, tak je přirozeně ličtější, je láskyplnější. To znamená, že takový člověk má ve svém životě víc lásky ve všech podobách. Tak já vám přeju, ať třeba tato moje promluva přispěje k tomu, že konečně přijmete svoji principiální zranitelnost a ať se stanete láskyplnější bytostí. To znamená, že vám přeju zejména hodně lásky ve všech podobách.